kde hry letí. Letíme! Ještě jednou. Jo. Rozeběhni se! Wow. Letě. 3, 2, 1. Wow. Letím. My vás s Leninkou je. Dobrý. My vás s Leninkou moc zdravíme u novýho vlogu. Leninka tady svačí jogurtek a trochu tady pokašlává, viď? Já jsem vás teda chtěla přivítat u novýho vlogu. Dneska je pondělí, takže já začínám vlogovat, ne, že by to bylo nějaký pravidlo. Táta je v práci, náš táta je v práci. Dneska co nás čeká? No, já jsem ráno cvičila, to jsem vám nenatáčela. Ale cvičila jsem, dneska jsem cvičila ruce a triceps, takže spíš to bylo jako na posilování než jako kardio. A teďka se chystáme do krámu, protože Lince už končí mlíčko a já jsem se dívala na akce na Kupy. Pokud neznáte aplikaci Kupy, tak si ji stáhněte. Já tam vždycky koukám jakoby na různý akce a podle toho nakupuju. Ale musím říct, že se mi už stalo, že tam bylo napsané, že akce. A když jsem do toho určitého obchodu přijela, tak ta akce tam nebyla. Ale nevím, třeba to byla moje chyba, třeba jsem se blbě podívala, ale stalo se mi to už párkrát a byla jsem docela naštvaná, protože třeba obchody jako Globus a podobně jsou od nás docela daleko. A když tam jedu kvůli tomu, že třeba mají mlíko v akci a ono tam v akci není, tak jsem docela naštvaná. No, od věci. Takže koukala jsem Lince, její kojenické mlíko bylo v akci v Globusu právě, takže tam musíme jet. Po cestě potřebuji taky do Lidlu, protože mám hroznou mlsnou na ty jejich proteinové jogurty. Když jsem byla včera v Globusu, tak je tam neměli a paní mi řekla, že je naskladněj za půl hodiny. Jenže já jsem prostě neměla čas tam čekat, než jako to tam naskladněj. Takže jsem si řekla, že tam pojedu dneska. Doufám, že tam nenechám moc peněz, protože já když takhle chodím do obchodu jakoby několikrát za týden, tak se mi to úplně nevyplácí a raději nakupuju jednou týdně jakoby fakt na celý týden nákup. No, ale honí mě mlsná, takže já prostě pojedu a ještě potřebuje do Jisku, potřebuji koupit nějaký rámečky a drobnosti, protože jsem si objednala nový obrazy, vy jste mi hodně psali, proč nemáme obrazy tady, tak jednoduše kvůli tomu, že jsem se k tomu ještě nedostala, ale už jsem je objednala a v nějakém dalším vlogu, až to dorazí, tak vám je ukážu. Objednala jsem obrazy sem, tady budou vlastně 3, jestli se nepletu, pak na chodbu jsem objednala pár obrazů, 2 obrázky k Lilince a ještě nějaký navíc, takže uvidíme, no, co se ženu v Jisku. Každopádně vám to všechno samozřejmě ukážu. Jinak, co je novýho, já jsem o víkendu byla v Praze na skok a Lilinka byla na hlídání s Filipem, bo byla s Filipem sama. Tatínek tě uspával, vy. A co? Protože jsem byla v Praze. A moc hezky se jim to povedlo, bylo to úplně bez problému, takže jsem měla radost. Bylo to problém. Bylo to s problémem? Jo. Jak to? Protože jsem chtěla tebe. Ty jsi chtěla mě? Já jsem Lince, když jsem odjížděla, říkala, že jí bude smutno, tak má říct tatínkovi a tatínek mi zavolá, viď? No. Takže takhle, byla jsem v Praze a musím se vám přiznat, měla jsem jakože fakt velký cheat day. Já teda moc na ty cheat day nehraju, já prostě, že mám něco chuť, tak se snažím se to dát. A nemám takový to, že bych jako měla den, kdy prostě celý den prasím, ale tohle byl ten den, kdy jsem fakt celý jenom prasila v vozovkách, jídla jsem hodně, ne, že bych jako, ano, co pak, mňam, mňam, tak to. Měla jsem vlastně, ráno jsem se tady nesnídala, nemá je doma, a pak jsem měla v Praze walk-in, svůj milovaný walk-in, měla jsem nudle, můžu to dopovídat jenom? Walk-in, pak jsem měla zmrzku v crème de la crème, to je prostě moje tutovka, když jsem v Praze, tak vždycky mám walk-in a crème de la crème, to jsou moje prostě dvě stálice, které mě u nás v Liberci chybějí, i když na druhou stranu jsem možná ráda, že to tady není, protože já bych vážila 200 kg, kdyby to tady bylo. No, 200 kg, jo, abych to jedla furt. Tady to jsem si dala a večer jsem měla ještě McDonald's. Přátelé, já jsem McDonald's neměla třeba 2 roky, třeba v kuse, ale nech tam. Takže jsem měla mekáč a bylo to moc dobrý. Takže jsem vám chtěla říct, ať se toho nebojíte. Mě často píšete, jako, že chcete si něco dát, ale že se bojíte kvůli jako hubnutí, tak se vůbec nebojte. Já tohle to občas dělám, že takhle jako třeba o víkendech se mi to stává hodně, že třeba nějaká oslava,
tak tam to vůbec neřeším, že jako fakt jím, na co mám chuť. A ještě se mi nestalo, to ani fyzicky není možný, abyste po tom víkendu prostě přibrali třeba kilo. Já, to není možný prostě, abyste třeba nabrali tuky nebo tak, to prostě, to byste museli fakt jíst jako hodně dlouho v kuse, takhle, abyste něco přibrali, jo. Takže když o víkendu si dáte, já nevím, pizzu, nebo hambáče, nebo dort, taková, a když pak zase začnete, nastoupíte zpátky na tu vaší, jako, cestu zdravého jídla a tak, a vyvážíte to, tak se nemůže nic stát, jo. To se vůbec jako nebojte. Hlavně teda najet zpátky a ne to nechat bejt a říct si, no jo, tak jsem včera prostě, tak už to nemá smysl, stejně jsem to nabrala zpátky, tak to ne. Tak my teda razíme. Vyjď, Linko. What is love? Lately I've been wondering just what is love? What is love? I don't know. No one ever showed me. I've been on my own for too long. But if you hold me now, let me into your heart. Maybe I can start to love again and tend to my scars. Can you show me how? Can you love me with all you? Tak my už jsme konečně z obchodu doma, kolik je, 1 hodina odpoledne, jsme ještě neobědvali. Takže máme děsnej hlad, ale říkala jsem si, že to mám takhle vybalený, že vám ukážu, co jsem kupovala. Mě to přijde takový komický, protože dělám vždycky nějaký vlog a mám tam vždycky hol z Lidlu, hol z Kauflandu. Tak dneska je to prostě nás hol z Globusu, já vím, že vás to vždycky hrozně baví a já se nedivím, mě na takovýhle videa taky strašně baví koukat a inspirovat se, co lidi takhle kupujou. A proč já vždycky jezdím do Globusu, tak hlavní důvod byl teda dneska to, že mě Mlíko fakci, jak jsem ho vzala rovnou 3x, ale další důvod, proč tam jezdím ráda, když teda už tam jedu, protože jak říkám, je to od nás docela daleko, tak jsou tyhle z těch ubrousky nebo vytahovací kapesníčky, které strašně ráda kupuju. Za tu cenu jsou úplně podle mě nejlepší, opravdu ze všech značek jsou úplně nejlepší. A pak jsem vzala jahody, které byly v akci, strašně hezky voněj a jsou pěkný. Doufám, že až je rozbalím, že tam nebude nějaký humus pod tím. Balkánský sýr byl v akci. Dvoje koše tady do kuchyně. Tenhle ten light cottage mám úplně nejradši. Ten taky kupuju takhle v Globusu. A je fakt výborný. Skyry jsem vzala, sobě jsem vzala tenhle ten. Já ho mám hrozně ráda. Flip má rád tyhle ty. Já je zase tak moc nemusím. Na mě jsou docela sladký a mají podle mě dost cukru v sobě. Ale Flipy mám moc rád, takže jsem mu je vzala. Višeň a jahůdku. Potom jsem vzala nějaký koření, které nám došlo, takže do zásoby tady mám toto koření a sůl do mlínku. Tady ten mlínek používám. Na zdravíčko, tak mi do ní došla himalajská sůl, takže jsem na zdravíčko. Takže jsem do toho vzala takhle hrubozrnou. Ježíš, ty máš čekačku, na zdraví. 2x himalajskou sůl. Tak my jsme z obchodu zpátky, já jsem si vás položila na židli, takže jste trošku bokem, omlouvám se za to, ale chtěla bych vám ukázat, co jsem si pořídila v Jisku. Dopředu říkám, že se nejsem úplně jistá, jestli si všechno budu nechávat nebo budu něco vracet, ale co jsem koupila, jsou tyhle ty poličky. Jsou takhle jakoby dvoje v sobě, můžete si je pověřit vedle sebe nebo nad sebe, jak se mi zlíbí. A ty plánu dát do chodby, protože máme strašně dlouhou chodbu v baráku. Hrozně dlouhá chodba. A je hrozně těžký jakoby hezky vyplnit, nebo já úplně nechci jít celou ji jakoby udělat, aby tam byly všude obrázky, fotky, protože to pak vypadá trochu jako galerie, protože ta chodba je opravdu dlouhá. Náš barák je situovaný tak, že je strašně dlouhý, to je taková nudle. Takže ta chodba je reálně strašně dlouhá. A kdybych tam po celý ty zdi dala všude jenom obrázky, fotky a vyloženě rámečky, tak si myslím, že to bude vypadat jako taková galerie trochu, bude to tak jako působit. No, takže my tam máme knihovnu tu novou, na konci chodby je taková komoda a já jsem tu chodbu chtěla jako
jak to mám říct, jakože prostorově rozbít. A to si myslím, že takováhle polička je na to úplně perfektní. Já teda nejsem úplně zastánce poliček a takhle z těch lapačů prachu, ale tohle si myslím, že je takové jediné řešení, které by se tam jako hodilo. Já jsem přemýšlela nad touhle s tou poličkou a pak ještě nad jednou ratanovou, kterou jsem mimochodem viděla u Helči doma. A hrozně se mi líbila, ale úplně jsem se s ní byla zase jistá, jo, protože tady je zase podlaha jakoby dřevěná, jsou tady jako dřevěný hodně doplňky. Takže jsem se bála, aby to nebylo moc, ale uvidíme. Já jsem koupila tuhle tu poličku a k ní mám zase černý rámečky, jo, takže uvidíme, jak se rozhodnu. No, do tohohle z toho, do téhle z té poličky jsem si našla takovou kytičku, která jako visí a je teda umělá. Tak tu si tam chci dát, ale nemám k ní teda květináček. To ještě musím pořešit. Potom jsem tam vzala tenhle ten rám. Ten obraz, co je uvnitř, teda používat nebudu, ten vyndám. A jak jsem říkala, já mám objednaný obrazy, takže jsem potřebovala jenom ty rámy. Takže to je rám takovýhle černý, je to 50x70, pokud se nepletu. Pak jsem vzala tuhle deku. Tahle deka je taková béžová, má na sobě takovýhle střapce. A je trošku kousavá, ale mě se sem prostě... Potřebovala jsem sem nějakou deku, která se sem bude hodit. Já tady mám jednu růžovou, ale ta se sem moc nehodí, protože ty doplňky, jakože ten polštář a ta taburetka je... v takový starorůžový barvě, jo. Takže schválně se podívejte, vidíte tu deku. Ta se myslím vůbec nehodí, takže jsem myslela, že ji nahradím takovouhle béžovou. A uvidíme, jak to bude vypadat. Protože ta růžová se sem nehodí prostě, takže jsem vzala tuhle. I paní na pokladně mi říkala, chcete jí, je taková kousavá docela. Říkám, jo, dejte mi ji. Takže jsem si ji vzala, je moc hezká a stála kolem 200-300, nebyla vůbec drahá. Tak, jdeme dál. No a já jsem Zisku nemohla odejít a nevzít si nějakou keramiku. Já jsem na keramiku úplný úchyl. Vzala jsem si takovouhle misku, to tam měla jako novinku, to jsem tam ještě neviděla. Takovouhle misku, která je taková, jakože vypadá, já nevím, jestli je dělaná jako ručně. Podle mě jo, protože tady píšou, each article is unique, takže si myslím, že možná je dělaná ručně, já nevím. To tady nepíšou. Kamenina. Jo, ale vypadá tak jako, že zase nedokonale, přesně můj styl. Já nevím ani jak popsat tu barvu, ale podle mě je ideální na moje večerní saláty a takovou to prostě to mísa od zeleniny, takže tohle je úžasná věc. Jsem vzala, a taky nebylo to drahý, stálo to třeba 170 korun, jo, takováhle velká míska. Pak jsem se vzala ještě jednu misku. Tu mám na kaše a já mám tolik misek, já vám přísahám, mám tak strašně moc misek, já už další nepotřebuju. Ale já jsem tak závislá na těch miskách, prostě pojďte se na ní, já jsem ji tam nemohla nechat, je krásná. Hned zítra ráno si tam udělám kaši, takže to se těším. A nebo večer si tam dám tvaroh s lesním ovocem. Tak, no a pak už tu mám jenom rámečky. Vzala jsem tenhle stek, který, zase ty obrázky v tomto si nevšímejte. Je to 21x30 a ty půjdou klince do pokojíčku. Ty mám teda dvakrát, takovýhle, nevím ještě barviš. Pak mám jeden takový styl set, ještě jeden. Ale ten není klince do pokojíčku, ale do prádelny. Úplně poslední věc jsou tyhle ty rámy, tenhle ty. Zase ten obrázek je podle mě docela pěkný, to se mi fakt hodně líbí. Fakt hodně se mi líbí, ještě popřemýšlím, jestli to z toho vůbec vyndám. Ale tenhle ten rám je teda 30x40 a ten mám do chodby, takže uvidíme. Těch mám 5. To až přijdu ty obrázky, ty plakáty, tak vám to všechno ukážu. No to je celý můj nákup Zisku. My se jdeme s Linkou na obědvat, máme strašný hlad, nebo teda já mám strašný hlad. Leden se udělám ňoky, já dojím rýži ze včera a udělám si takovou jako bowl, něco v tom stylu. Mám tam vlastně krůtí ještě nedojedený, takže to s ním. A pak ty věcičky dám všechny na místo, no. Tak Lilinka se tady pustila už do oběda, má tady teda ňoky, má je zamíchaný s pestem a s krutím masíčkem, s řapíkatým celerem tady a rajčátkama. Viď, chutná ti to? Je to dobrý? Tak a já mám oběd tady, je to taková miska, co dům dal. Mám tam rýži, mám tady tofu, spoustu zeleniny a je to zakáplý poke omáčku a k tomu si dám kyselý okurky. Já jsem se teďka tak strašně zamilovala. Ne, nejsem těhotná, ale strašně jsem si je fakt oblíbila, takže jdu se najíst. Tak já jsem si právě na počítači takhle udělala nápis do prádelny, do toho rámečku, který tady mám. To jsem se dala už dovnitř, podle mě to vypadá moc hezky. Vybrala jsem takovýhle
srandovní nápis a dám to teda do koupelny, do prádelny a uvidím, jak to bude vypadat. Vybrala jsem tenhle ten černý rámeček. Podle mě to vypadá moc hezky, že to tak oživí tu koupelnu. Venku se udělalo docela hezky, tak využijeme situaci s Lilinkou a půjdeme ven, vezmeme s sebou odrážedlo, který máme nový, viď? A zmrzneme spolu. No, když nám bude zima, tak zmrzneme spolu. Jako zmrzlinka. Jako zmrzlinky zmrzneme. Tak jdeme. No pozor, proč tam strkáš prsty? Trdlo. No, mám to na kameře, jak jsi tam strčila prst. Zachytila jsem to na kameru, ukaž. To je krev, to je krev. Ne, to je fixo, viď? Tak jo, zlatíčko, jdeme, dáme ti bundu a razíme ven. Tak jsme doma z procházky, Linka mi natrhala takovýhle krásný kytičky. Já jsem se hnedka dala do panáka s vodou. Tak já jsem si tady udělala odpolední svačinu, což je mac cake a na tom se mi roztejká arašidový máslo. Vypadá to naprosto bombasticky. Tak jsem si vedle dala tenhle ten proteinový puding. Tenhle ten, který jsme dneska koupili v Lidlu. A jahůdky a uvnitř se ještě skrývá čokoládka, kostička čokoládky. A Linka si dává teďka svačinku, viď? Jablíčko a ovoce měla. No a už se blíží večer, už 6 hodin, takže za chviličku půjdeme koupat. Ty kozo, nech toho Káju jezdit. Tady ta čůza tam za ním furt honí, viď? Nech ho bejt. Linko, nech ho, ať tady uklidí hezky. Podívej, jak je šikovnej. Honem na gauč. Honem na gauč. Bum. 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 Necháš ho? Ne, nechám. Jsi taková koza roza. Necháš ho? Necháš ho? Nech ho, Lili. Nech ho. Pojď na gauč, honem. Honem na gauč. Honem, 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 honem. Tak dneska budeme číst. Co dneska budeme číst? To jsme četli včera. Přišel podzim a Veverka Čiperka měla plné ruce práce. Celý den sbírala oříšky a zahrábávala je, aby měla v zimě co jíst. Ahoj Čiperko, zapištěla myška a Málka. Už jsem si připravila... Tak Lilinka už spinká a já jsem si tady sedla na terasu, prostě jsem si otevřela okno a jen tak chilluju, koukám na ptáky a no, rozhodla jsem se teda, že tenhle ten vlog už ukončím. Byl to teda jenom jednodenní vlog, doufám, že se vám i tak líbil, mějte se moc krásně, budu moc ráda, pokud mě budete odebírat, sledovat na Instagramu. Pokud tomuhle videu dáte like a určitě se budu těšit na vaše komentáře. Mějte se hezky a ahoj!